This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. O ránu, mokrý hádr na tlamu. Tady totiž přestává veškerá legrace. Ty vole, průser! Čau lidi, vy jste jedna skorumpovaná pakáž. Vy jste mě splodili. Nejsem jako vy. Já naivní tehda, neskušený, hloupý, bohužel politik. Konce jsem byl jako Hitler. Neumím dobře mluvit. A proč bych rezignoval? Proč? To by se vám líbilo všem. No počkej, no dobrý, promiň. Jseš nějaký chytrý chlapečku. Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Hovado, ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazi, nebo si tady vystuj důle. A vy vypadni. Neklamem, ja to hovorím pravdu a je to pravda. Nech mi tu šlak trafi, keď to není pravda. Že som ťa videla, že si do krávy pchal. Lebo si potreboval ženu a nemáš. A vlastný otec ho nachytal. Mal nohavice dole a do krávy pchal. Na vedre stal. No jaký som ja mala pocit? Ja som hneď sa strhla, lenže nechcela som zakričať, že by sa nezlákol. Čo keď sa zasekne chlapec? A by bol išiel ku veterinárovi. Aj z kravu? Nie tady, pak tady to uděláme. Tamhle taky ještě a tady a tamhle taky a ještě tady. Čo ty na to, Oldo? Ne, myslím, že dobrá stezka odvahy. Pojď za mnou, já ti ukážu. Tady skoč, hop. No jo, taky jsem skočil. Tamhle by se mohli skovat fáborky. A tady by mohli pracovat s buzolou. Jdi se vychcat. Ne, já jdu. Tady se můžu vychcat, všude se můžu vychcat. A nikdo mě nevidí, hula, hop. Olda se šel vychcat, ale kde by se účastníci stezky mohli vysrat? Ne, tak co, vychcal ses? Ne, znáš to. Poslední kapka šla do trenek. Ne, hele, tamhle se bude srát. Ne, pojď mi to radši ukázat. Pojď za mnou tudy. Tak tady srát nemůžeme. Ne, máš recht. Podívej, já mám od hovna nůž. Je to hovno. A kde se teda bude srát? Jsem zklamaný. Tohle bylo skvělý místo na srání. Ne, a co srát do tyhle tašky? A co, se ta taška naplní? No tak se potom musí vysypat. No bratře, běž tedy tu tašku vyzkoušet. A já jdu rozvěsit fáborky. Ne, škoda, že nejsem teplý. Mohl bych to vydat knižně, kamaráde. Tady kdyby ty zdi uměli kecat, tak ještě nezavřeli hubu teďka. Tady tu jede, to je peklo. No počkej, ale to nebylo. Všetko máme a oni to robia. Keď aj kričíme, ešte povedal, prebáčte mi, aj vy všetky. Do piči, ešte chcú mu zabiť. Za toto, no vidíte, budú ticho, nikto sa bude nerozpráva. To se ví, sem tam se mezi náma najde potvora, ale paušálně jsme dobrý. No představte si, že mě poslali k psychiatrovi. Jsem rád za tvůj odběráč, děkuju, pán Bůh ti to oplatí na dětech.